bambuli berem mochu, Do bambule právě, že jako dokážeš, jo. Bamburuji do ruky, když tak. Půlku z tohohle můžu vzít, prostě jsem počkat, ale to celé ještě ušetřit na národě. Kdybychom to vylezli, tak jsme mohli říct, že jsme to vylezli.
Je něco, do čeho můžu sebrat z mrda, vole. Máte telefonem. Ne, tady to. On se zase vrátí, ale vole. Zabij ho. Se zase vrátí. Ví kámuš. Nevím, nic mačkej, ale... Hoď to mluvě do spacáku.